Takže čaute lidi, zdraví vás Danouš 7 u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. A tohle video bude trošku delší, protože byla pár dní taková pauzička. No a docela dobrý, no, docela se mi dařilo a víte, musel jsem se učit, no. Teďka jdeme na S10. Tak přihlásím se. Ale na té S10 teda asi nic nebudem dělat moc. Jsem si našetřil zlato a je Gold Event, jupi, super. Ale už mám to vypotřebovanou, takže to je na nic. Pošta. No jo, mě někdo zautočil. Kdo to je? Ty vogo, to je šmejt. To si děláte srandu. Tak málo života. 19 života, no lidi, ty vole. Tak to je něco. Koukneme se do cechu. Jo, tam je, útočíme na Abyss. To nedáme, pane bože, se zbláznila ta eminence, nebo co? To nedáme. Tak a zkusíme toho zelenýho Rexe. Ty vogo, 109 000 života, no. Koukneme se do zbrojírny. Nic. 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 A teďka jdeme na S9. .cz. Tak. No a tam taky si moc nezahrajeme, no tam mám teďka těžký podzemí. Napíšu si heslo. Tak. Tak, koukneme se do zbrojírny. Ne. No, bych si mohl koupit, ale za 6 hub, ne. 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 Čaroobchod. Ne. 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 A ne. A mám prostě teďka takovou náladu točit, takže a jsou prázdniny, takže budu vydávat video asi každý den. A teďka tady máme cechovní vár. To asi nedáme. My mu nic neuberem. 4 života. Tak to nedáme. No. Patrik, kam zase odešel ten kokos? Jak se jmenuje? No, to je jedno, protože je to kokos. No a tady je to 26, jsem teprve 18, takže toho nedáme. Ty vogo, to je pěkný kritik, no ale to nedáme. Ty vogo, ale pěkně se mu docela teďka ubral, pěkně a Dana už jede. Tak, no a teďka jdeme na S23. Tak. No a prostě budu rád za každý like a odběr a bude to prostě dobrý a chci být taky dobrý let's player. Růzo králíček. Den do play. Tak, to je drsná ta peta. Tak, cech. Nic, vlastně pošta. A na mě někdo zautočil, pane bože.
Kdo to je? Jak to někam pozvat do cechu? Ty vogo, tak na to se musím kouknout ještě jednou. Tak chci vidět. Ty vypadá jak nadějný, že to vyhraju já, no, ale on to nakonec vyhraju 48 000 života. To je na nic. Jaká to blokne, ty vogo. Chceš mít, ty vogo. Koukneme se do zbrojírny. A kdyby mi někdo chtěl darovat postavu nějaký okolo level třeba 90, tak mi napište do komentářů. Budu za to velmi rád a prostě budu tunit a kdybyste ji náhodou třeba chtěli zpátky, tak vám ji dám. Ne. Ne, chaby. Bratnost. Tohle potřebuji já. No. Zaútočíme si na někoho třeba za tohle. No. Nevím, jestli ho dáme. No. No. Jo, to myslím, že dáme. Jo, to dáme. O 100%. Jo, to říkám. Super. Natáčím zvuky. Jo, dobrý, natáčím, dobrý. Tak. Vlastně my podzem ještě nemáme. No a tohle by bylo tak všechno lidí. A zatím čuste a u dalšího dílu čuste.